keď zhrniem přínos školenia a přínos zatím Infomaxu, chceme v tom pokračovat, protože tam vidíme nástroj, kterým je možné přesvědčit a aj se přesvědčili ty řidiči, že je možné s tím vozidlem lépe jezdit. A aj ty výsledky, které z toho vycházejí a jsou porovnatelné, jsou výsledkami, které se nedají tými vodičmi popřít. Protože vždycky tvrzení proti tvrzení je velké, protože technik říká, používaj, podraďuj, používaj tak, aby si byl v zeleném poli. Řidič, já to slyším, nejsem hluchý, takže to jsou takové ty věci, ale ve finále, když mu to může ukázat na obrazovce počítače, čeho se dopouštěl, a potom, když se řídil na opakované jízdě při jeho pokynami, tak ten přínos je určitě veliký. Škoda, že jen, že jiné firmy podobné zařízení nemají.